bych rád využil toho, že se nacházíme na ulici Jana Zábrany. Marcela Straková, ředitelka podniku Osmička, říkala, že většina z vás přes polník, jsou tu přes polní nebo místní? Můžeme přes polní oddělit od místních zvednutím ruky? Výborně, děkuju. Tak většina z vás přes polních zná jenom tento pomník. Je to pomník hliníka, který se odstěhoval do Humpolce. Takže kdyby někdo potřeboval mistra Hromádko, máme mistra Hromádka, vás vyfotí u pomníku hliníka v Humpolci a máte to splněné. Jo? Naše první zastávka je u pomníku hliníka. Pojďte se vyfotit, ať to máte na Facebooku kvalitně. Ne, pojďme, ať to neprotahujeme. Někdo tuší, kde se natáčel film Hliník se odstěhoval do Humpolce, Marečku, podejte mi pero. Natáčel se ve strojírnách v Roudnici nad Labem. A strojírny v Roudnici nad Labem jsou proslulé tím, že je to největší česká výrobna pluhů a ruchadel. A právě tam se rozšířilo ruchadlo bratranců Veverkových do celého světa. Bohužel nedá se nic dělat, je to pravda. A my si teď připomeneme ne ten hliník, možná ještě někdo, tuší někdo, kdy hliník byl dražší než zlato? Když se nám to lámalo? Nikdo? Humpoleští přátelé, stydím se za vás, ale až do roku 1858 a patentování nové technologie výroby hliníku byly hliníkové lžičky dražší než ty ze zlata, protože gram hliníku se prodával 3x až 12x dráž než gram zlata. Takže ještě Napoleon III, to je ten, co to je? Ne, to není Orlík. Orlík je Napoleon II, fiktivní. Toto je synovec, prasynovec Napoleona, Napoleon III. Tak teprve ten umožnil patentování nové výroby hliníku a snížení ceny roku 1858. A od té doby jste si mohli začít pořizovat teprve, pokud jste byli kapitalisté, lžičky z hliníku. Do té doby jenom šlechta. Tak, nás zajímá ulice Jana Zábrany. Asi si k tomu něco řekneme naproti domu rodiny Zábranový na Dolním náměstí. Já bych vám jenom prozradil, že mezi vámi, pokud jste byli vevnitř, byl vydavatel díla Jana Zábrany, majitel nakladatelství Torst, Viktor Stojlov, takže si to když tak potom u něj ověřte. A já jsem pro jistotu z těch knih něco obsal a vysvětlíme si, proč Jan Zábrana, případně Ivan Martiny Rou, jsou docela dobří čeští autoři. A jestli se tady něco v Humpolci v literatuře stalo zajímavějšího. A ještě bych rád připomenul místním humpoleckým občanům, že máme kvízovou otázku. Jaký je rozdíl mezi humpolácký a humpolák, pokud píšeme velké H a malé H? Humpolácký hrubý plátno. Já bych to plátno z toho vynechal. Hrubý materiál. Protože hrubý materiál nám říká, že je to, říká to ředitel Ústavu pro jazyk český, pan doktor Martin Prošek, 10.11.2015. Asi posloucháte Český rozhlas 2, pořad hezký česky. A mám špatnou zprávu, že pan doktor se mýlí. Nedá se nic dělat. A v průběhu naší prohlídky se dozvíme, proč se mýlí a jak je to správně. Tak to je asi všechno, co jsem tady chtěl říct. Čeká nás 40 minut vycházka. Přátelé, ti z vás, kteří vidí, tak se podívají, že je to opravdu ulice Jana Zábrany. My teď stojíme před domem, kde bydlela rodina Zábranova. Pojďte dál, normálně pojďte dál. Pokračujte dál. Tak pojď tady na schody. Potřebuje někdo pivo, nebo panáka, nebo kafe, tak jde zrovna dovnitř. V tom velkém sále je cedule, zde se dává hliník. Tam si můžete dát panáka.
běžte tam normálně dovnitř, my tady nezastavujeme, kdo potřebuje občerstvení, jde dovnitř, je tam památná cedulka, zde se dává hliník, je to vevnitř, běž tam normálně. A v herně nebo vedle? Ne, přímo v tom sále, co je do náměstí. My tady zastavovat nebudeme, nepůjdeme dovnitř, omlouvám se. Mineme ještě tři hospody stejných kvalit. Takže možná odsudeme na horní náměstí ulice Masarykova, pak dojdeme až na konec ulice Masarykovy k pomníku nějakého Masaryka a pak se vrátíme zase zpátky do osmičky, kdyby někdo potřeboval. Tak, nikdo nešel dovnitř? My půjdeme, až se vykecáš. Jo. Tak já bych rád připomenul, kdo to byl Jan Zábrana. Jan Zábrana se bohužel nenarodil v Úpolci, ale v Herálci. Přeložil Jesenina. V roce 1974 vyšla parádní sbírka Jeseninových veršů, která se jmenovala Lenin. Přeložil Jan Zábrana. Tak asi tak bych to viděl. Jeho rodiče dostali 10 let na tvrdo, nebo do životí, a díky amnestii se to změnilo na 10 let na tvrdo. Spolupřeložil souostrový gulag od nějakého Solženicyna, Pasternaka, doktor Živago, a vzal jsem vám vůbec první české vydání. Ne, opravdu jsem to vzal. Vůbec první české vydání Ginsbergova kvílení. To nám kolovat. To moc pěkná kniha. První černošská nositelka Nobelovy ceny za literaturu Toni Morrisonová. Mně osobně do obličeje řekla, že je to nejlepší bluesová kniha všech dob. A místní občan, obyvatel tady toho přízemního bytu, Jan Zábrana, k ní přeložil nějakého Alana Ginsberga. A já bych z toho možná něco málo přečetl. Viděl jsem nejlepší hlavy své generace zničené šílenství. Začíná tato hezká báseň. Hystericky obnažené a ohladu vlekoucí se zasvítání černošskými ulicemi a vstekle zhánějícími dávku drogy. Tak to přeložil pán, co žil 15 let tady v těch přízemních oknech. A první černošská nositelka Nobelovy ceny za literaturu, Toni Morrisonová, řekla, že je to moc pěkné vydání a lepší nikdy neviděla. Tak. Tím bych ukončil exkurs bluesový pro bluesové fanoušky. Všech pět jich tam vidím. A vysvětlil bych možná ještě, proč je Jan Zábrana dobrý básník. Nejenom autor špičkových českých detektivek. Jo, za 20 doporučuji v každém antikvariátu, já to možná dám kolovat. Kdybyste se chtěli podívat, je to autor 6 detektivek. Spoluautor se jmenoval Josef Škvorecký, taky je maturitní otázka. Dneska kvůli tomu prolezou maturitou, tak to docela jde. A psal i básničky, jak jsem říkal, vydává je Stojlov a mastí si na tom kapsu. A vzal bych z toho báseň, která se jmenuje, je ze sbírky Utkvělé černé ikony. Na prázdné parcele s nejhorší trávou, kde leží cihly, rezavá drť, dráty, rozbité hrnce a kusy liščích a kuních želez, ospalá 30letá žena ve špinavém rozpáraném svetru a v odložených pánských kalhotách. Vidíme, držíme zadání textil. Hladila černého psa, černého německého ovčáka. Vroucně hladila černého psa toho dopoledne otřásaného větr. A teď to přijde, teď teprve přijde Zábrana. A nepodnikla nic, aby si sehnala nové šaty. Střevíce nebo pěnivé mýdlo, tím se otrhneme od zadání. Ta žena byla tak unavená jako já tehdy, toho dopoledne otřásaného větrem. Já si myslím, že to je docela dobrá báseň na Jana Zábranu. A přesuneme se z Dolního náměstí na náměstí Horní.
A možná vás upozorním na pomník velkého antropologa, doktora Hrdličky, kterého mají v urně z druhé strany od toho kostela, zazděného ve vitrince. A to si řekneme na Horním náměstí, jo? Dámy a pánové, můžeme si pospíšit mi na konci trošičku. Jdu na kraj, tak se to neprolomí. Dámy a pánové, jak vidíte tady v této hezké knize, na kterou architekt Lukeš, který je děkanem bývalým naštěstí architektury v Liberci, zvládl napsat i recenzi, spoluautor píše na sebe recenzi, úplně super, mám to nám potom kolovat, když tak, knížka je geniální v tom případě. A proč vám to ukazuju? Grafikem té knihy je grafik Centra Osmička, úplně náhodou. Tak v této knize najdete spoustu zajímavých informací o architektuře ve městě Humpolec, například o tom, co toto je za barák a o tom, co to je za radnici. Já bych nezabíhal do detailů a soustředil bych se na to podstatné. Pokud půjdete z přízemí do prvního patra v muzeu doktora Hrdličky, uvidíte urnu s popelem doktora Hrdličky. A rád bych zopakoval, že jenom Národní muzeum, historická budova na Václavském náměstí 1, obsahuje zazděný mozek Františka Palackého. A potom muzeum doktora Hrdličky splnilo jeho přání, že si přeje být pohřbený v rodném městě v Humpolci, jenom na půl teda. Protože doktor Hrdlička si myslel, že bude pohřbený, ne vystavený jako největší vnadidlo expozice. Ale prostě v pracovní dobu, jo? Jinak, kdo by šel do rozhledny nahoru, tak je to parádní výhled, ale my teď půjdeme přes to náměstí a tam z toho rohu uvidíme i tu věž hradu Orlík, kde přistavil architekt Franěk, Olgor Chorchoj, přistavil takovou druhou, takovou menší rozhledničku, ze které toho uvidíte podstatně víc, za stejné peníze. Takže je to na vás, abyste si vybrali. A my teď projdeme kolem pivovaru Bernard a odbočíme do ulice Masarykova. A čeká nás cesta ulicí Masarykova. Zkuste hádat, kdo bude na konci té ulice na pomníku. Beneš. Já si myslím taky Beneš nebo Gottwald, jo? Bernard. Ale uvidíme, uvidíme. Tak, jdeme do ulice Masarykova. Protože nositel ceny Magnesia Litera Jiří Peňáz o udělení čestného občanství tohoto českého básníka od tohoto města napsal tady tu slátaninu, tak já jsem se rozhodl, že bych vám něco řekl, že nedá se nic dělat. Tak Ivan Martin Jirous byl takový problematický člověk, ale docela dobrý básník. A bych vám to přiblížil na jeho básni ze sbírky Magorovy Labutí písně. Jak dlouho, Bože, ještě snesu, že žiju v ustavičném stresu, tak dlouho, jak tobě se zachce, potrvá moje frustrace. Tady většinou ty vyholené musky jako končí a máničky se některé dostanou i k dalšímu veršu. Pokorný jsem, přemáhám strach, dnes budu tě prosit v modlitbách, abys mi potom všem položil do úst k básníšem. A v žádných výpiscích už jsem nenašel pokračování, kde teprve začíná báseň. Jo, tak něco přeskočíme. Přesto tě trochu zamrazí, když dáváš hlohy do vázy. Vždycky už budeš vidět v nich hlohy ze dvora a velké K v kartouzích, jakože ve Valdicích. Po mojí levici pokojně usnul vrah. Usnuli andělé ve hlohu korunách. A ty už taky spíš, které jsem svojí touhou schovat se pokusil do básní ohlohu. Jo? Dobrý. Já myslím, že je docela dobrá báseň. A bez toho závěru prostě to nefunguje. Jo?
Tak to bych vzkázal Peňásovi a ostatním. A jdeme ulicí Masarykova. Ke kapitalistickému domu. Pojďme, pojďme, nenecháme se přejet. Pokračujeme. U pomníku Jana Husa vidíte samozřejmě manifest založení Československého státu, úrazová pojišťovna, všeobecná zdravotní pojišťovna a tak dál. A my jdeme dál. Dnes poliklinika. Tlačí čas, ale minuli jsme křižovatku s ulicí Hálkova a na ní byste viděli, že je dům současného kapitalisty a že tam je za ním dům Másilko, rybník Másilko s tímto hezkým pavilonem u rybníku, ale nebudeme se zastavovat, protože tam nás nikdo nepustí, je to soukromý majetek a pokračujeme ulicí Masarykova. Komu to normálně patří teda, pane? Je to ve Hvězdách, no. Ale stavil to Okapla. Nezastavoval. A vůbec by nezastavoval, no. Že na kafe tam nejdem. Nejdem, nejdem, nejdem. Já si myslím, že jsem ty lidi viděl jako vevnitř, ale nechci vám nic namlouvat. Prostě jdeme. A čeká na nás největší kulturní památka města Hupolec. Jmenuje se to Gočár. Postavilo to barák, o kterém se dodnes píšou diplomky. Já jsem jednu pro jistotu vytisknul a vzal sebou. Ale až nahoře, jdeme, normálně nezastavujeme, jdeme. A včera jste propásli v podstatě nejhezčí astronomický ukaz, co se Venuši se měsícem podařil za posledních 25 let. A my se podíváme na prezidenta a podíváme se na vilu doktora Kašpara. Máme k tomu docela dost materiálu. Jmenuje se to Medová vila. Ano, Medová. Ano, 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 Kašpar už byl. To možná dám jí kolovat. Tak, co říkáte na Gočára, který má prostřílou zahradu po 20 letech? Tak toto je normální národní kulturní památka. Veřejnosti nepřístupné. Od významného českého architekta Josefa Gočára byla postavena 1933 až 34. Hladké průčelí zdobené pouze červenými okenními rámy a přízemí pásem stejné barvy, pásová okna, horizontální střechy a terasa, to vše nezapře inspiraci Le Corbusierem. Psali na ministerstvu kultury v roce 2015. Já si myslím, že tu vůbec nebyli. A proto jsem vzal diplomovou práci, ve které se píše, kdo to byl pan Med. Jmenoval se Otakar Med. A rád bych řekl něco o životním příběhu Otakara Meda, protože máme k dispozici jen velmi málo pramenů. Bohužel jeho rodinní příslušníci, které autorka diplomové práce kontaktovala, a jejich vzpomínky by byly nejcennějším zdrojem za informací, nemají zájem spolupracovat s badateli. Takže útržky vzpomínek Jany Zábranové a tak dál. Přeskočím. Otakar Med se narodil 23. března 1901 v Herálci u Humpolce. Jestli si někdo pamatuje, kde se narodil Jan Zábrana, tak asi tuší. Jeho otec zde vlastnil krejčovství, začínal jako obchodní příručí u manželů Slámových, kteří vlastnili továrnu. Pak si později založil vlastní živnost v Humpolci. Přeskočíme. Nejstarší živnostenský list mu byl vydán až 2. září 1938. Rozumíme všichni? Proč si myslím, že tady nikdo z ministerstva kultury nebyl? Já myslím, že to takto stačí. Zbytek bych odkázal na tady tyto materiály z ministerstva kultury a diplomovou práci z brněnské Masarykovy univerzity. A upozornil bych vás, že místní sepsali petici proti přestavbě Gočárova náměstí,
protože Gočár tady udělal dlažební kostky před tou parádní Sokolovnou. Sokolovna zase architektonický manuál a tak dále, a tak dále. A místní se zbouřili, že kostky by tu měly zůstat bez ohledu na to, že teď projdeme kolem škol. A to já neumím rozhodnout, to si rozhodně rozmyslete sami. Ještě kruhový objezd nebo kostky. Tak asi tak. A my jdeme tady tou ulicí zpátky k podniku Osmička. Jo? Sokolovna, nemusíme vysvětlit. A postavil si barák. A vedle je dneska základní umělecká škola. Ne, jdeme, odbočujeme, normálně odbočujeme doleva všichni, pokračujeme dál. A zkuste hádat, kdo to stavěl. Škola a kapitalistová vila. No, stavěla to stejná stavební firma, samozřejmě. Tam máme školu, tady kapitalistů barák, odbočujeme doleva, prosím vás všichni. Čeká nás akce Věšáky. Ale vás z Prahy bych vyzval, abyste se podívali na to, kdo stavěl základní uměleckou školu. Dostavěl dítětovou vilu. Jmenuje se to inženýr architekt Emil Králíček. A je to genius, který zvládl povýšit i sochu rodiny Brokofovy na kubistický diamant. Jeden ze tří našich nejvýznamnějších kubistických architektů. Postavil tady ten barák zatím. Že když už stavěli školu, tak zrovna místní kapitalista svoupil svůj barák. Odbočujeme, jdeme dál, nezastavujeme, máme zpoždění, běžíme. Čeká nás hotel Fabrika a předtím nás ale čekají Věšáky. Má někdo představu, co jsou to Věšáky? Ne. Tak to se hned dozví. Expozice Osmičky. Byli jsme v Ruzině na sekáči a nakoupili jsme hadry. Přátelé, pokračujeme, vůbec prakticky nezastavujeme. Je to expozice podniku, který se jmenuje Esmička. Osmička. Je to hadry. Odkud jsou? Ruzině, jako letiště, outlet, nebo? Z vězení, výborně. Ruzinského vězení. Praha 6, Ruzině, vězení. Ještě něco můžeme vědět. Tak je to lidová tvorba. Lidová tvorba. Černá, bílá. A je to tady pro ty lidi v tom paneláku, aby se ráno vzbudili a měli hezký. Měli na co koukat, měli hezký ten opart. A trochu navazujeme na ten zadní, na tu zeď, ty takový ty jako geometrickou zeď. Takže černobílý jakože opart. Jak připomínám, v roce 2003 skončila výroba sukna a soukenictví ve městě Humpolec. Toto je poprvé, když si někdo připomenul od roku 2003 historii města Humpolce a my pokračujeme. S nejdražší restaurací ve městě. Stavba roku 2014, pokračujeme normálně dolů, dál. Pan prezident tam chodí na obědy při zastávkách. Tady to šede. V místním klubu probíhá Pečakuča Night Humpolec a spoustu dalších informací si řekneme někde jinde až dolů. Jo, pokračuje. A díky místní rekonstrukci vozovky, tak jsme zvládli minout kino. Takže na tom kyně před zateplením byla docela dobrá, ale opravdu dobrá mozaika, ale to zmizelo, tak a my jdeme dál. Věci jako pošta nebo evangelický kostel, ale u tohoto se musíme zastavit. Oděvní družstvo Drupo, dneska mobily nebo bartenesy, a vidíte to parádně rozdělené první patro. Bych to možná i ukázal tady v tom manuálu někde. Protože vzal jsem sebou několik recenzí, že co to je necitlivá rekonstrukce. Protože dřív to vypadalo takto, abyste to viděli. Akorát, že za komunistů se vůbec neřešilo, kdo tam bude topit, jo? Nový majitel naštěstí nemá erární sponzory. A musí si tam topit sám. A jestli jsou mezi vámi architekti, tak prostě nic jiného jim nezbývalo. Protože ty okna nejsou ani dvojité, ale jednoduché. A to se prostě vytopit nedá. Jo?
Tak toto jsem chtěl vzkázat architektům. A já myslím, že můžeme pokračovat, protože už nás čeká jenom poslední zastávka. A jsme tam. Takže milí přátelé, nejvýznamnější současnou architektonickou památku Humpolce najdete, když se podíváte na ten vzrostlý smrk. Je to vůbec nejblbější parcela na městském průtahu. Postavil to nějaký architekt, zkusme hádat, jak se jmenuje. Je to, ano, OK Plán a architekt Riesner, úplně náhodou. Barák se jmenuje Plekáč a novinové články o něm píší jako o architektonické ikoně Humpolce. Já bych s dovolením upozornil na některá slabá místa. Jo, je to tam, jak teď vyjelo to auto. Jo, u toho smrku, nejužší parcela na celém průtahu městem. A úplně náhodou si tam postavil svůj vlastní dům místní architekt. Zkusme hádat, proč. Tak, toto je ten barák. Poznáte ho za denního světla snadno. Je celý oplechovaný. A v roce 2014 prošel přestavbou. Jsem vám pro jistotu vzal i, jak to tam vypadá dneska, ne jak to vypadalo předtím. Architekt říká, že to bylo zjemnění. A kdyby někdo potřeboval, vzal jsem docela důkladnou prohlídku toho domu, včetně koupelny a záchodku. Najdete tam prostě každou místnost toho domu, tak když tak se podívejte, já to nebudu komentovat. A vzal jsem i recenzi z 11. února 2018, která se jmenuje Ikona Humpolce. Po 12 letech se dům Plecháč zbavil původní surovosti. Kdybyste někdo potřebovali vidět, v čem je 12 rozdílů, tak všechny můžete napočítat. Tak to je tam, ale my ostatní se vydáme tam, protože všichni vidíme komín, odkud jede v 9 hodin autobus. A přece jenom jsme sem přijeli z nějakého důvodu. Galerie je otevřená, bylo by na čase, abyste si prohlídli expozici, protože za 20 minut máte šanci stihnout všechny 3 patra. Horní patro neobsahuje žádné exponáty. Já bych vám rád poděkoval a setkáme se na baru vevnitř. Děkuju. A kdyby náhodou... Kdyby náhodou vaše cesta někdy vedla přes Humpolec, tak si máte o pauze udělat pauzu a prohlédnout si novou expozici. Každé 3 měsíce se to bude měnit. A to je všechno, co jsem měl říct, jo? Setkáme se vevnitř. Nezastavujeme, setkáme se vevnitř.